Dobrý den, ano, začíná poslední předvolební debata v České republice. Volební místnosti se otevřou za necelou hodinu a půl. Vítám posluchače společného vysílání Radiožurnálu Českého rozhlasu Plus, vítám diváky video přenosu na Facebooku. Tady ve studiu 1 Českého rozhlasu budou spolu debatovat Martin Stropnický, který je tu za hnutí ANO. Dobrý den. Dobrý den. SPD Tomio Okamura, dobrý den. Dobrý den. Pavel Fiala, Občanská demokratická strana. Petr Fiala, dobrý den. Jan Farský, Starostové a nezávislí. Dobrý den, přeji. Pavel Bělobrádek, KDU-ČSL. Dobrý den. Vojtěch Filip, KSČM. Děkuji za pozvání, hezký den. Ivan Bartoš, Piráti. Pěkný volební den. Matěj Stropnický, Strana zelených. Dobrý den. Miroslav Kalousek, TOP 09. Dobrý den v sále, přeji. A Lubomír Zaorálek z ČSSD. Dobrý den, přeji. Posluchači Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus jistě slyší tu nadšenou atmosféru, která se ozývá z publika, které je tady přítomno ve studiu S1. Dámy a pánové, srdečně vás tady vítám. Dobré poledne. Jsou před námi volby do Poslanecké sněmovny 2017. První otázka je pro všechny společná. V čem můžou být tyto volby zlomové? Začnu u Martina Stropnického z hnutí ANO. Tak děkuji. Já děkuji za pozvání. Myslím, že to byl skvělý nápad uspořádat nějakou politickou debatu, že tady potom byl velký hlad v posledních dnech a týdnech, takže taková příjemná změna, myslím si, pro posluchače a doufám, že si všichni právě nepřepínají na nějakou muziku. V tom jsou tedy ty volby zlomové, myslím. Ano, v čem jsou zlomové? Zlomové jsou v tom, že pokud my jako hnutí ANO budeme mít vliv na následné politické dění, tak je šance, že v této zemi dojde konečně k ukončení toho dlouhodobého klientelismu, toho propojení politiky a různých firem a zakázek, že ten stát bude konečně hospodařit jako řádný a svědomitý hospodář a tím pádem, že bude na to, co lidé právě od státu očekávají, což je kvalitní zdravotnictví, školství, doprava a tak dále. V tom je to důležité. Buď se s tou minulostí v tomto smyslu rozejdeme, anebo máme šanci konečně zmenšovat daleko větším tempem ten rozdíl mezi zeměmi, jako je třeba Rakousko a my. Děkuji. Odpovídal Martin Stropnický z hnutí ANO. Pavel Fiala, předseda Občanské demokratické strany. Stejná otázka, v čem jsou tyto volby zlomové? Petr. Tyto volby jsou zlomové ve dvou věcech. Za prvé, po těchto volbách reálně hrozí pád na politické dno, to znamená, že tu bude jednobarevná vláda Andreje Babiše, nebo že tu budou vládnout populisté s extremisty, hrozí také to, že se komunisté dostanou přímo či nepřímo k vládě, k čemuž je zve kde kdo. To mně připadá jako něco nepřijatelného, jako pád na politické dno. Můžeme tomu zabránit tím, že půjdeme k volbám a budeme volit silnou pravicovou stranu, což je ODS a co je jediná záruka, jak se tomu postavit. A ta druhá věc, ve které jsou tyto volby mimořádně důležité, je otázka, jestli bude pokračovat to, že nevyužíváme ekonomický růst ve prospěch lidí, že neděláme nic, že Sobotkova vláda nedělá nic pro budoucnost naší země, že se dostatečně neinvestuje, že se nezjednodušuje daňový systém, že se nedělá nic s byrokracií, že se nestaví silnice. To všechno je taky podstatné a voliči mohou rozhodnout o tom, že toto změníme a že budeme využívat ekonomický růst ve prospěch lidí. Děkuji, to byl Petr Fiala, předseda Občanské demokratické strany. Slovo má Pavel Bělobrádek z KDU-ČSL. Ještě jednou dobrý den. No, vy jste řekl, že toto je poslední debata v České republice předvolební. Tak nevím, troufám si to říct. Nevím, jestli víte více než my. Já doufám, že to není poslední předvolební debata v České republice, že v dalších letech budou předvolební debaty pokračovat, protože tady bude demokratická parlamentní ústavní pravidla dodržována a že bude pokračovat skutečně parlamentní demokracie v České republice. Já jsem přesvědčen, že každé volby jsou zlomové. A pořád platí, že demokracie není nic daného, každá generace si musí vybojovat znova. A já jsem přesvědčen, že bude velmi záležet na tom, jestli lidé se nechají zlákat k tomu, že
dají hlas něčemu novému, neokoukanému a i s tím riskem, že změna může být i k horšímu. Já myslím, že jsme to viděli v minulosti, jak to pak dopadlo s těmi stranami, které se dostaly do sněmovny a jak pak také končily. Asi tím výrazným příkladem můžou být věci veřejné. To znamená, já myslím, že bude hodně záležet na tom, jestli se tady dá postavit po volbách nějaká rozumná proevropská, prozápadní vláda, která bude pokračovat v krocích, které tady byly započaty, které směřují k tomu, aby Česká republika se modernizovala, abychom dokázali přejít z toho systému, který měl smysl v těch předcházejících 20 letech, k výrobě a průmyslu, který bude inovativní a bude mít vyšší přidanou hodnotu, protože to pak přinese i vyšší výdělky lidem. Děkuju, to byl Pavel Bělobrádek, předseda KDU ČSL. Na tu mírnou kritiku moderátorova úsporného vyjádřování bych jenom tedy upřesnil, že je to poslední debata v České republice před otevřením místností voleb do Poslanecké sněmovny 2017. Ivan Bartoš, Česká pirátská strana. Já bych vás chtěl ještě jednou pozdravit, tak tyhle ty volby jsou zlomové v první řadě i pro Piráty. My jsme po 8 letech, kdy jsme jako strana vznikli od spodu, protože se nám nelíbilo, jak to v České republice funguje přes různá patra politiky, senát, komunální politiku, jsme se dostali do momentu, kdy se reálně můžeme posunout a dělat politiku i na sněmovní úrovni. A zlomové by měly být i proto, že tady měla nastat jakási společenská změna, která v západní Evropě už dávno nastala. A to bylo prostě digitalizace, ztransparentnění státu. Změna vůbec té industriální doby, nebo respektive té průmyslové doby na společnost informační, na společnost vzdělanostní. A ta tady nenastala. A my to přinášíme v tom programu Pirátů. A zároveň vidíme, že se minimálně v programech tím inspirovaly všechny strany, které už to ale 10-15 let dělat mohly. Takže já věřím, že když Piráti uspějí v těchto volbách, a tady patrně kolegové jejich strany se také dostanou do Poslanecké sněmovny, tak my budeme ti, kteří ohlídají, aby ta změna té společnosti na tu informační a vzdělanostní společnost inovací, ne prostě montoven, aby nastala. A to si myslím, že je důležité, protože my nechceme být na chvostu Evropy za pár dalších let. My chceme skutečně jít dopředu a ta Česká republika má ten potenciál, ty lidi jsou pracovitý. Na žebříčku jsme vysoce postaveni, roste nám HDP, ale prostě ta změna nenastává a ta je nesmírně důležitá. Tak já doufám, že tyto volby tuto změnu přinesou. Ivan Bartoš, Česká pirátská strana. Miroslav Kalousek, předseda TOP 09. Ještě jednou dobrý den. Tyto volby budou zlomové v otázce svobody každého z nás a v otázce naší zahraničně politické orientace, což s tím do značné míry souvisí. Za prvé rozhodneme o tom, zda dál budeme svobodní občané, kteří se budou moct spolehnout na férové rozhodování svého moderního státu, anebo zda se staneme zastrašenými zaměstnanci jakéhosi holdingu, kteří si nebudou moct být jisti vůbec ničím, protože ta moc si s nima bude dělat, co bude chtít. Za druhé rozhodneme o tom, jestli připravíme svým dětem osud v rychlém pruhu Evropské unie a budeme věrohodnými partnery jak v rámci Evropské unie, tak v rámci NATO. A nebo jestli změníme nebo oslabíme svoji pozici v obou dvou těchto pro nás klíčových institucích a pak připravíme našim dětem zhruba takový osud, jaký dnes prožívají Ukrajinci, kteří u nás hledají práci a bezpečí. Nebudeme-li mít svoji vlastní svobodu a moderní stát, který se k nám bude chovat férově a nebude svoji moc zneužívat, a nebudeme-li mít tuto zahraničně politickou orientaci, pak všechny další věci v programech, které jsou taky nesmírně důležité, platy, daně, podobně, ty diskuze skoro ztrácí smysl, protože ty základní šance spojené se svobodou a se šťastnou budoucností v Evropské unii ztratíme. Děkuji. Miroslav Kalousek, TOP 09. Tomio Okamura, strana přímé demokracie. Pane Okamuro, v čem jsou podle vás... My se jmenujeme jinak, pane redaktore. My nejsme strana přímé demokracie, my jsme svoboda. Svoboda, svoboda přímé demokracie, pardon. V čem jsou podle vás tyto volby zlomové? Tak já si myslím, že jsou zlomové v tom, aby občané rozhodli, zdali budeme v zemi, kde budou o svém osudu rozhodovat sami občané nebo stranické elity jako dosud.
To znamená, to, co nabízí SPD, je, abychom tady zavedli systém, aby politici byli odvolatelní, měli hmotnou odpovědnost, abychom zabránili islamizaci, abychom zajistili bezpečnost. A chceme, aby ta politika byla slušnější. Jenom mi dovolte hned vyvrátit tady třeba například 3 dny u školu je pomluva a lež, že prý SPD prosazuje výpověď zaměstnanců bez udání důvodu. Není to pravda, nic takového v programu nemáme. A já bych se proti tomu chtěl důrazně ohradit. My naopak jsme na straně zaměstnanců a naopak hájíme jejich práva. Ale zpátky k tomuto. To znamená, bude to o tom, jestli se nám podaří přitlačit ty mainstreamové politické strany k té změně toho politického systému směrem té přímé odpovědnosti politiků, soudců, státních zástupců, aby občané mohli mít taky zároveň větší kontrolu. Chceme, aby lidé měli důstojné důchody, aby byli skutečně podporováni jenom ti slušní a pracující, ne ti parazitující. Chceme ulevit zásadně byrokracii a živnostníkům, protože musíme podpořit ty pracující, ne ty, kteří mohou pracovat, ale notoricky nepracují. Ti vysávají náš rozpočet. To znamená, tady jsem krátce vyjmenoval pár nějakých priorit našich a myslím si, že o tom to bude, jestli SPD bude mít co nejlepší výsledek. Není to samozřejmě populismus, je to prostě program pro obyčejné normální pracující lidi, kteří už mají dost vlády těch stranických oligarchí. Děkuju. To byl Tomio Okamura, SPD. Jan Farský, Starostové a nezávislí. Ještě jednou hezký den přeji. Starostové a nezávislí jsou na politické scéně už 13 let. Za tu dobu máme 1100 starostů a místo starostů jsme v 13 krajích České republiky, máme 3. největší senátorský klub, máme europoslance. A tyto volby jsou pro starosty a nezávislé zlomové v tom, že vstoupí do poslanecké sněmovny a vstoupí do ní s tím, že určitě chceme, aby byl zachován kurz České republiky směrem k našemu, a udrželi jsme si mezinárodně právní zakotvení. Evropská unie, NATO. Samozřejmě mají chyby, máme o čem jednat, ale určitě není žádný důvod je opouštět nebo nějakým způsobem je ostrakizovat nebo napadat. To, co starostové přináší do politiky z mého pohledu nového a co tady dost chybělo, je to, že politika, a včera jsme to viděli i v debatě v České televizi, v předchozích debatách, politika v České republice je rozhádaná, je to často souboj jednotlivců, jejich ješitnosti a důkazu, kdo z nich má silnější ego. Já si myslím, že by to mělo být daleko víc konsenzuální a starostové z obcí ví, že když nemáte vizi, pro kterou se ženete dlouhodobou a většinovou podporu, tak stejně nic neprosadíte. A starostové chtějí do politiky přinášet ne silová řešení, jako byly vlastní této vládě, to znamená všechno zregulovat, všechno zkomplikovat, házet klacky pod nohy, šmírovat, ale ta chytrá řešení, nejezdit se inspirovat do zemí, jako je Chorvatsko, ale zajet se inspirovat třeba do Estonska. A ta chytrá řešení jsou v tom, že v případě, že dokážete digitalizovat státní správu, tak podle ekonomických výsledků Estonska v tom máme schovaných 100 miliard potenciál. V případě, že dokážeme, a pevně v to věřím, zjednodušit předpisy právní, že dokážeme zjednodušit právní řád, že dokážeme lidem zjednodušit přístup k tomu, aby mohli být aktivní, tak tam je skrytý potenciál dokonce 2 až 4 HDP, což je 100 až 200 miliard korun. My chceme jít tou cestou chytrých, racionálních řešení, konsenzuálních a ne hádek. A to je, myslím, něco nového, co v politice je potřeba a co starostové a nezávislí do politiky přinesou. Jan Farský, Starostové a nezávislí. Mikrofon si bere Vojtěch Filip, předseda KSČM. Děkuji, ještě jednou dobrý den. Tak zlomové budou proto, protože v České republice mnoho politiků, a teď nemyslím jenom politické strany, na kterých stojí ústavní systém, na jejich svobodné soutěži, musí rozhodnout o tom, jestli bude naplněna ústava České republiky, jestli lidé budou moci rozhodovat o věcech v referendu. To tady slibovali leckteré politické strany, a leckteré politické strany, když se dostali k moci, to nechtěli naplnit. To je první věc, která je podle mého soudu poslední nenaplněná část ústavy České republiky. A to je potřeba zabezpečit a na to se ptejme politiku, jestli to chtějí nebo nechtějí. Druhá věc, která je zlomová, a to musím říct, že je velmi důležité. Postupně se promlčují privatizační zločiny z 90. let.
A řada politiků, kteří tady slibují, že odstraní nešvary této společnosti, hrají na to, že by znovu mohli být u moci a chtěli by zastřít právě ty zločiny, které tady byly. Ty se odehrály. I bývalý prezident Václav Havel řekl, že se nenávratně ztratilo z toho národního majetku, z těch výrobních prostředků 460 miliard, sice nevím, jak to dopočítal, ale je to pravda, byl to jeho výrok. A je potřeba říct, že někde ty peníze jsou, že ty prostředky někdo ukradl z výrobních prostředků České republiky a stále není platný zákon o prodloužení nepromlžitosti těch privatizačních zločinů. To si myslím, že je velmi důležité. Pokud zůstane jenom 20-letá promlčecí lhůta, tak v podstatě velká část privatizace do roku 1997 už bude nestíhatelná. A to je potřeba změnit, protože spravedlnost v České republice musí být pro všechny, nikoliv jenom pro ty, kteří si v novém trestním zákoníku vydobili to, že platí princip projednací, to znamená, kdo má lepší advokáty, bude mít spravedlivý proces a ten, kdo na ně nebude mít, zůstane v podstatě jenom s rozsudkem, který mu nic nepřinese. Zlom také nastane v tom, že budou tyto volby doprovázet. Poprosím, pane předsedo, poslední ano, zlom. Ano, poslední věc. Stejně složitý proces, jako jsme měli v roce 2002, kdy jsme byli před vstupem do Evropské unie, protože unie momentálně nefunguje a všechny státy 27 budou muset říct, jak dál. Jestli půjdeme dál k rozpadu, protože bude nekompetentní Evropská komise a národní státy se v ní nebudou vidět, anebo jestli budeme pokračovat v tom, že integrační proces jako objektivní proces bude pokračovat ve prospěch občanů jednotlivých národních států. Ano, shodou okolností děkuju. Vojtěch Filip, KSČM, diskusí o agendě lídrů, tedy o plánu šéfa Evropské rady Donalda Tuska, jak mají vypadat další jednání o evropské integraci, začal dnes v Bruselu další den summitu. I na tohle téma se otevře debata v této předvolební debatě Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Vracím se k první otázce na naše hosty, pokračuje Matěj Stropnický, předseda strany Zelených. Čím jsou ty volby zlomové? Dobrý den ještě jednou. Je to podle mě skutečně také tak, že to rozcestí spočívá prostě v otázce, jestli budeme dál zaostávat, anebo jestli se budeme modernizovat. My to teda říkáme od vzniku naší strany. Já jsem se shodou okolností dostal k našemu programu z roku 90 a musím říct, že tam jsou všechny ty věci popsány, o kterých tentokrát konečně, aspoň částečně debata. V čem spočívá to zaostávání a v čem spočívá ta modernizace? Podle našeho názoru je potřeba, aby Česko jasně řeklo, že chce být součástí jádra Evropské unie a aby zahájilo bezprostředně po volbách práci na tom přijetí společné evropské měny, to znamená eura. My si představujeme Evropu nejen tak, jakou ji vidíme dneska. Dnešní Evropa má spoustu problémů a my chceme, aby Evropa postupně směřovala ke své federalizaci, aby ustoupil vliv národních států, který je zpravidla partikulární, které se sváří mezi sebou a proto se Evropa nehýbe z místa. K euru je potřeba říct ještě to, že zásadní otázkou pro přijetí eura pro nás nejsou už ekonomické věci, ale podpora nebo nepodpora veřejnosti. To znamená, nová vláda se musí začít velmi aktivně zabývat získáním veřejnosti znovu pro ten evropský společný projekt, jehož je ta měna součástí a rozhodně to nezvládnou strany, které to chtěly v minulosti Evropě například osladit v době evropského předsednictví, když narazím na ODS. Druhá věc, která je zásadní a také se týká toho zaostávání versus modernizace, to je téma levné práce, kterou sice do debaty předvolební vnesly původně odbory, osvojila si je nicméně sociální demokracie a my máme také v našem programu pro tuto otázku záležitost. Je prostě otázka, jestli zvládneme projít tím ekonomickým přechodem. Přechodem z práce s nízkou přidanou hodnotou, tudíž s nízkými platy a často s velmi vysokou zátěží životního prostředí, protože jsou to provozy náročné na energetiku, na práci, se které budou mít víc zaměstnanci a samozřejmě také stát na daních. A poslední věc, kterou chci zmínit, protože tu tady nepochybně nezmíní nikdo a přesto je to hlavní agenda všech politických debat po celém světě, to je přece debata o klimatu a o jeho ochraně. Tady největší dohodě celosvětových politiků došlo přece k té pařížské klimatické konferenci a k té deklaraci, která z ní vyplynula. To znamená, Česko také musí řešit klimatickou změnu. U nás se projevuje vysycháním, nedostatkem vody a dalšími problémy, které s tím souvisí. Závěr je ten, jestli to celé, tuhle tu modernizaci, jestli ji zvládneme demokraticky,
jestli ji zvládneme bez toho, aby ji prováděl nějaký autoritář formou jakéhosi velkého skoku nebo buchvíčeho dalšího. A jestli cílem té modernizace bude spravedlivá společnost, anebo jestli to bude společnost jenom pro některé. To je zásadní otázka. Matěj Stropnický, Strana zelených. Děkuju. A Lubomír Zaorálek, volební lídr ČSSD. Děkuju, já vám přeji dobré poledne, milé přítelkyně, dámy, pánové. David Lodge, myslím, že to byl on, který napsal, že milování a svobodné volby mají něco společného. Nikdy nevíte, kdy je to naposled. A to je možná důvod, proč bych poradil, abyste neposlechli pana Stropnického, který říkal, aby si lidi přeladili na muziku. Stojí za to poslouchat, co politické strany před těmi volbami říkají, právě proto, aby to nebylo naposled, ty svobodné volby. Ale jinak, víte, já odmítám tady všechny tyhle apokalypsy a hrůzy a nebojím se voleb a nebojím se jejich výsledku. Protože my skutečně, to je pravda, žijeme v přelomové době. Jenom přátelé, já to vidím především jako obrovskou šanci. Ta země si stojí dobře. My jsme ji před 4 roky přejímali v dost velkém marazmu, tady se to rozpadalo, ale dneska ta situace je výrazně lepší a je to především šance. Takže pro mě dneska debata je o tom, jak tu šanci využít. Jak udělat to, aby Česko v téhle době měnících se věcí od těch technologií, klimatu a všeho, aby v tomhle našlo pro sebe budoucnost. Takže já mám prostě radost z toho, že tu šanci máme. Jako já jsem žil, rozumíte, v dobách, kdy jsem měl pocit, že budoucnost není. A dneska je. A je to na nás. Jenom bych připřál, abychom tedy v těch volbách nedali slovo žádným politickým podnikatelům, ani slovenským mafiánům, kteří tady používají metody slovenské mafie, a ani žádným takovým polofašistickým extremistům. A když tohle odsuneme, tak máme velkou příležitost a věřím na Alianci, kteří s tou zemí udělají to, že prostě se v ní bude dát žít a mladí z ní nebudou odcházet. Děkuju. To byl Lubomír Zaorálek, volební lídr ČSSD. Následuje kolečko reakcí na to, co tady zaznělo. Hlásil se pan předseda Fiala z Občanské demokratické strany. Já jsem přemýšlel, v čem bych se mohl s sociální demokracií a Lubomírem Zaorálkem zhodnout. Pořád nic nenapadalo. Teď zmínil Davida Lodge, to je autor, jehož romány mám velmi rád, tak o nich se s vámi rád budu bavit. Ale zpátky k politice. No tady zazněla jedna velká nepravda, která se tady často opakuje, tentokrát z úst, myslím, pana Stropnického, Matěje Stropnického, a to je to, že pokud nepřijmeme euro a nepřijmeme ho rychle, tak jako se nějak vyřazujeme z Evropy a z toho jádra. Tak zaprvé chci říct, že v současnosti žádné jádro Evropské unie nelze definovat. A je to jenom balamutění lidí v České republice. Pokud mě někdo říká, že jádrem jsou státy, které patří do eurozóny, tak jedním dechem říká, že jádrem Evropské unie je tedy Řecko, což, jak všichni víme, asi je trošku nesmysl. Takže prosím vás, vraťme tu debatu do nějaké racionální roviny. Česká republika může být a má být a musí být aktivním členem Evropské unie. Ale to nespočívá v tom, že zavřeme oči a bez ohledu na to, jestli je to výhodné, nevýhodné, co to přinese českým lidem, začneme bezhlavě přijímat euro. My musíme nejprve si definovat, co v unii chceme, jaká je naše představa o reformě Evropské unie, která je před námi, co jsou české národní zájmy a ty pojďme prosazovat. Ale takové tvrzení, že když nepřijmeme euro a musíme ho přijmout co nejrychleji, jinak se vyřazujeme z nějaké debaty, a tak, to jsou nesmysly a je to nepravda, kterou tady někdo říká české veřejnosti. Nedělejme to. Pojďme se bavit o národních zájmech a ty prosazujme a pak budeme v Evropské unii úspěšní. Dovolte otázku, pane předsedo. Jak si vysvětlujete tedy, pokud je pravda to, že nejsou definovány české národní zájmy, že nejsou definovány české národní zájmy po tolika letech v Evropské unii? No to je důsledek působení této vlády, která neměla koordinovanou evropskou politiku. Teď si vzpomeňte na ty debaty třeba o tom, pardon, ona je měla definovat ty národní zájmy. Za prvé měla je definovat a za druhé měla přistoupit aspoň na to, co jsem navrhoval opakovaně premiérovi Sobotkovi já, a to je, že se mají setkat představitelé klíčových politických stran a zkusit se domluvit na nějakém národním minimu. A to je hrozně důležité před tou debatou o reformě Evropské unie. A jenom připomenu, že když to v jednom případě pan premiér udělal, vyslyšel mě a svolal debatu klíčových politických stran o Brexitu,
tak jsme se domluvili ku podivu. A domluvili jsme se poměrně rychle a ukázalo se, že ten rozdíl není tak velký. Problém je, že takovou debatu vláda nedělala, že uvnitř vlády existují různé rozdíly na evropskou a zahraniční politiku a podle toho to vypadá. A když nemáme definovánu tu národní shodu, tak se nedivme, že žádné zájmy v Bruselu nejsme schopni pořádně prosazovat. Já se nedivím, já se ptám. Další se hlásil Ivan Bartoš. Já bych krátce zareagoval, protože pan Fiala zmínil mě v tom příspěvku. Můžu kratičce zareagovat? Jenom? Nemůžete. Nemůžu, dobře. Ne, tak za chvíli, za chvíli. Já to musím uhlídat trošičku to pořadí. Jsem chtěl teda reagovat na pana Zohrálka, ale prakticky na všechny, co tady sedí, protože já jsem tady snad z jediný politický strany, která ještě neměla šanci to, co se tady zaznívá, realizovat. A my jsme vznikali před 8 lety, od té doby už byly 2 vlády, jedna nebyla úplně nejšťastnější. A tady není nějaký nový fenomén nových šancí. Prostě ta změna v západní Evropě, v Německu, ve Francii, ta prostě nastala už před 15 lety. Tady jsme z efektivnění státu formou digitalizace za 8 let dostali checkpointy, tak ty nějak fungují, to je dobře, a datové schránky. Jo, tady poslední vláda, nejčastější... Podpis bych připomněl. Ještě. Ano, elektronický podpis a postsignum. Ale tady prostě dlouhodobě i tady za té vlády chodily investice, pobídky investiční do firem, které nepřinesly tu hodnotu. My jsme se teď přece neprobudili do toho, že a od teďka už budeme mít samý chytrý lidi a nacpem ty peníze do vzdělání. Já to dokončím. Jo, prostě investiční pobídky šly na firmy typu Amazon, na firmy typu Philips, montovna obrazovek. A to je jasné, že prostě tahle ta cesta tady nebyla, takže já bych sdílel váš optimismus, že tady ta šance, no tak ta šance je vždycky s tím něco udělat. Ale reálně prostě to není novinka. Od Matěje Stropnického tady zaznělo, že už to měli v programu všechno dávno. My jsme taky v tom vzniku upozorňovali na to, jak má fungovat efektivní a transparentní stát. Dobře, a pane, za těch 8 let se v tomto stalo, pardon, co? Zavedli se registry za 100 miliard. Kousek, děkuju, to byl Ivan Bartoš. Česká pirátská strana. Dalším přihlášeným byl Miroslav Kalousek, TOP 09. Já jsem s dovolením chtěl zareagovat na tu diskuzi o euru. Samozřejmě, že když euro nepřijmeme, tak druhý den také vyjde slunce. Jenom prostě přijdeme o celou řadu výhod a šancí, které to přináší. A tady se říkají zcela nepravdivé mýty, že euro je zkrachovalý projekt a že je to Řecko. No ono je to také Německo a Rakousko a země, s kterým jsme s nimi provázány. A jsme do té míry exportně provázány s eurozónou, že jenom přijetím eura by české podniky ušetřily miliardy ročně na transakčních nákladech a pojištění úvěrových rizik. To jsou třeba peníze, které by mohly dát svým zaměstnancům na platy. Místo toho je cpou finančnímu sektoru, který je opravdu vůbec nepotřebuje. A nyní ta spekulace, která je ovšem velmi pravděpodobná, bude-li více rychlostní Evropa, znamená to, že prostě některé země se ocitnou na pokraji toho dění, některé budou v centru dění. Je velmi pravděpodobné, i když to není jisté, že členství v eurozóně do značné míry udrží Českou republiku v onom rychlém pruhu a nedostane nás na periferii. A my pokládáme za bytostný národní zájem, hovoříme-li o národním zájmu, tak my pokládáme za bytostný národní zájem občanů České republiky, abychom byli v rychlém proudu Evropské unie. Když tam nebudeme, přijdeme o spoustu šancí a připravíme o ně i naše děti. To byl Miroslav Kalousek, TOP 09. Matěj Stropnický, Strana zelených. Pokud není zřejmé, kdo tvoří to jádro Evropské unie, no tak vždycky to byla Francie a Německo, vždycky to tak bylo. A je to tak i v tuhle chvíli a ten motor je poměrně silný a funguje. Překonal tu krizi toho eura, překonal to, co vzešlo z hospodářské krize v roce 2008 a je zpátky na nohou. A buď mu prostě budeme dobíhat a uvidíme ho jenom v dálce, anebo se přidáme do toho čelního pelotonu a tam já si myslím, že my máme patřit. Samozřejmě, že je klíčové přijmout euro. Je to klíčové proto, že teď právě se budou diskutovat nové společné politiky. Bude se diskutovat posílení společného rozpočtu Evropské unie. Bude se diskutovat nová zemědělská politika, která tvoří klíčovou součást rozpočtu Evropské unie. Stále je to něco mezi 30 a 40% z celého rozpočtu. Čili to jsou samozřejmě klíčové věci. Co nám přináší Evropa, jaké jsou v ní naše zájmy? No,
Mír, bezpečí, prosperita, volný pohyb, svoboda, to jsou všechno záruky, které Evropská unie přináší. To jsou i naše národní, takzvaně, pane Fialo, národní zájmy. Naším hlavním národním zájmem je totiž prostě to, aby Evropská unie vydržela dál, aby byla tou svobodnou platformou v rámci tohoto toho nebezpečného světa. K tomu my dodáváme i to, že Evropa jako politický projekt je svým způsobem na té globální úrovni určitou protiváhou velkým nadnárodním společnostem, které tvoří silnou ekonomickou moc a se kterými si například daňové ráje, například všechny ty úniky a ty odvody těch dividend a tak dále, se kterými si národní státy v době globalizovaného světa prostě neumějí poradit. A Evropská unie je prostor, ve kterém s nimi můžeme s těmi všemi McDonaldy a Shelly mluvit aspoň jako rovný s rovným. A to je prostě klíčová věc. My si ovšem představujeme, poslední úvaha, my si ale představujeme, že Evropská unie musí projít zásadní transformací, musí být demokratizována do podoby federace, musí mít regulérní parlament, který bude normálně volit a odvolávat svoji vládu a která bude také tomuto parlamentu odpovědná. Bez toho důvěru pro Evropskou unii mezi veřejností znovu nezískáme. Pardon. Vojtěch Filip, KSČM. No, víte, já to skutečně považuji za zcela falešnou debatu. Zásadní debata, málo, to je nejdůležitější kdy, debata, kterou kdy, jsme v tomto volebním období vedli. Pane Matěj Stropnický, prosím, nechme domluvit Vojtěcha Filipa, děkuju. Já jsem taky neskákal nikomu do řeči. Málo kdy souhlasím s tím, co říká ODS, ale pan předseda Fiala přeci řekl, jaký stanovení toho národního zájmu. Tak se pojďte podívat, jak je možné, že v tom centru té Evropy je takové Dánsko nebo Švédsko, které platí svou měnou. Co to tady lidem namlouváte? To přeci vůbec nic neznamená, jestli platím korunama nebo jestli platím eurem. To přeci není podstatné pro to, v jakém, jak vy říkáte, jádru Evropy jsme. Stanovení toho národního zájmu je přeci o tom, jak je to výhodné pro Českou republiku, pro české občany. To, že je špatně vyjednaná od roku 2003, kdy se ukončila politika zemědělská a že je špatně vyjednaná politika dopravy, to přeci tady všichni víme od toho roku 2004, kdy do Evropy jsme vstoupili. A to, co tady říkáte, že bychom měli federalizovat Evropu, ale do takové Evropy Česká republika na základě referenda nevstupovala. To nikdo nic takového neříkal občanům České republiky před tím referendem. A bylo to jediné referendum, které tady bylo. Takže tohle je zásadní věc a já chápu objektivní proces integrace v rámci globalizovaného světa, ta spolupráce Evropy musí být, ale to znamená taky, že součástí toho národního zájmu je emancipace samotného evropského projektu a ne nějaké věci, které tady říkáme, že je jakýsi euroatlantický prostor. Ten není. Amerika jasně deklaruje svůj osobní zájem a také ukazuje, že Evropa je pro ní největší konkurent, protože 350 milionů Američanů má opravdu jiný ekonomický zájem než 500 milionů Evropanů. A také, když se udělaly sankce, například proti Ruské federaci, tak Evropa na tom prodělá nejméně 8% svého exportu, myslím tím všech 27 zemí, a Amerika na tom 10% vydělala, protože i ostatní neunijní země samozřejmě ty sankce sledovaly. A to si musíme říct, tak jestli si tady budeme lhát, protože se to někomu hodí nebo nehodí, no tak ale nebudeme nikdy moc definovat ten národní zájem. On bude odlišný. Je pravda, že když jsme se bavili o Brexitu a tím pádem v podstatě padla Lisabonská smlouva. Já vás poprosím, pane předsedo, veďte k závěru své vystoupení. Padla Lisabonská smlouva, takže je tady před námi jasný úkol o té Lisabonské smlouvě mluvit znovu se všemi těmi 27 zeměmi, abychom stanovili novou pozici té Evropské unie. To znamená 27 národních států uvnitř Evropy. Vojtěch Filip, KSČM. Dalším diskutujícím je Tomio Okamura, SPD. Tak za naše hnutí SPD my máme stanoviska jasná. My odmítáme přijetí eura pro Českou republiku a to i do budoucna. Eurozóna je takový kočkopes, v každé zemi platí na fiskální, to znamená rozpočtová politika, nemůže to fungovat, Českou republiku to poškozuje. Evropská unie je nereformovatelná. Kdo byl někdy v Bruselu, ve Štrasburku, oni si nerozumí vzájemně ani jazykově, to prostě nemůže fungovat. My proto navrhujeme... Pardon, jako Valoni a Vlámové? Ne. No tak, když tam dosavadní vláda posílá eurokomisaře
typu Špidla, který neumí jinak než česky, tak to je opravdu ostuda. To znamená, já chci říct, a takových je tam celá řada, takže zpátky k tématu. My navrhujeme referendum o vystoupení z Evropské unie, tam můžeme definovat naše národní zájmy, aby se občané sami rozhodli, majitelé této země občané, o své budoucnosti ve své zemi. Vy to nechcete umožnit, já jsem to opakovaně navrhoval. My navrhujeme jiný model Evropy, to znamená, abychom nastolili model co nejužší spolupráce suverénních národních zemí na základě vzájemné výhodnosti bez diktátu Bruselu, na základě 4 základních svobod. Ty platí dneska volný pohyb osob, kapitálu, služeb a zboží. To je smlouva o evropském hospodářském prostoru. My už jsme jimi signatáři, protože Evropská unie i kvůli Švýcarsku, i kvůli Norsku je už dávno signatářem. Nic se nezmění, nemusíte mít v tomto ohledu obavy, ty 4 svobody tady zůstanou. A samozřejmě ta Evropská unie, ta nám v podstatě jenom jednostranně diktuje. Připomenu rozsudek Evropského soudního dvora před 3 týdny, kdy zamítla žalobu na kvóty, kterou podalo Maďarsko a Slovensko, připojilo se Polsko. Sobotková, Babišova, Bělobrádková vláda se nepřipojila srabácky, protože samozřejmě nehájí naše národní zájmy. A Evropský soud pro lidská práva řekl jasně, že proto, aby nám nadiktovala Evropská komise kvóty, a to cituji z toho rozsudku, není potřeba legislativních změn v národní legislativě a není potřeba ani souhlasu národních zemí. Je to totální diktát Bruselu a my říkáme pryč z této země, my odmítáme multikulturní evropský superstát, je to bezpečnostní hrozba a účet platí ten předsedo, poslední. Pojďte pryč, dokud pryč je čas. Pryč z této země, to jste se přeřekl. Pryč z Evropské unie. Pryč z Evropské unie, z toho superstátu. Jo, já jsem mluvil o multikulturním superstátu, tak jestli jsme si špatně rozuměli, tak já říkám, že z tohoto superstátu je potřeba pryč, že účet platí ten poslední. A pojďme se, já bych se radši bavil třeba o tom, jak chceme zvýšit důchody. My chceme, aby důchody byly minimální důchod by na úrovni minimální mzdy. Pojďme se dohodnout, že se budeme, to si myslím, že jsou důležitá témata další. O čem bych se radši bavil já jako moderátor této besedy. Děkuju. Jan Farský, Starostové a nezávislí. Já bych chtěl bych jednoznačně uvést, že Evropská unie a NATO přinesly na tento kontinent prosperitu a bezpečnost. A mluvit o tom, že se bude vystupovat z Evropské unie, případně, že se nějakým způsobem bude rozporovat NATO, znamená, že se ohrožuje budoucnost České republiky, jak v té oblasti bezpečnosti, tak prosperity. Když bych měl být úplně od toho nejmenšího, tak Evropská unie nám sem poslala čistého 639 miliard korun na rozvoj České republiky. To, že jsme to vždycky v České republice nepoužili, jak měli, není ale problém Evropské unie. To, co přinesla ale to úplně nejsilnější a tak původně vznikla, tak vznikla jako mírový projekt. A díky Evropské unii na území Evropské unie 70 let nebyly války. To je něco zcela unikátního v historii tohoto kontinentu na území takhle velké spolupráce. Takže k tomu bych tohle chtěl říct. Já jsem se ale hlásil už v době, kdy tady zaznívalo o elektronizaci, tak bych, jestli k ní doplním jenom málo, jako Starostové a nezávislí jsme zvykli i věci řešit, když přichází, takže můžu zmínit, že už máme dneska v obcích typu Kolína, kde Starostové Vítek Rakušan nebo v Říčanech, už jsou aplikace, které lidem zjednoduší zásadně život v tom, že ta elektronizace tak, jak nám předpisy dovolí, tak už postoupila. Zároveň včera předevčírem jsme spustili aplikaci starostovskou, kdy si na svém mobilu budete moct kontrolovat, jak váš poslanec hlasuje, komunikovat s ním, jakou má docházku, klást mu přímo otázky k jednotlivým jeho hlasováním a vyjadřovat se. Mít s ním ten kontakt, který starostové mají každodenní politice se svými občany, tak tato aplikace ho přenáší i do té celostátní úrovně. Pane Farský, já už mám zvolením odeberu slovo. Zmínil jenom tři věci, které se starostové s ním podařily. Já zkouším udržet tu debatu v nějakých časových proporcích, takže vám děkuju. Za vaše vystoupení a hlásil se Lubomír Zaorálek z ČSSD. Děkuji. Já jsem chtěl říct panu Bartošovi, já jsem nedávno měl možnost v Soulu se setkat s prezidentem a viceprezidentem firmy Hyundai nebo Hyundai, jak chcete. Oni mi říkali, teď je ta rozhodující doba. Teď se rozhodne o tom, kam se vrtne automobilový průmysl, teď se rozhodne bitva mezi náma a Toyotou, teď se rozhodne, kdo vyhraje. Chápete, to znamená, vy jste mohl by klidně říct, že to je přece už 10-15 let, co oni se mydlí mezi sebou. A přece ne, ten přelom je v tom, že teď se opravdu něco chystá. A to, o čem já mluvím, že teď jde o to, jak se Česko v tom chytí. Jestli Česko bude země, která se bude dál podbízet těmi mizernými mzdami, jestli prostě vystačíme s tím, že tu budeme dělat za těch pár šušňů, anebo se rozhodneme nějak zhodnocovat to, že
jsme země, která má průmyslovou tradici investovat do vzdělání a do tohohle se pokusíme nějak zapojit. To je ta šance, o které mluvím. Prostě je prostě akorát jediné, co mě děsí, že bychom si tuto příležitost žít podle toho, co tady 150 let máme za sebou, ten kapitál, co tu máme, že si to necháme prostě někým vyrvat, ukrást si to s nějakýma slovenskýma mafiema nebo japonskýma jakuzama, že nám to prostě takto někdo vyrve, že nás o to připraví. Prostě dělejme to, co umíme těch 150 let, v čem jsme silní a nepodbízejme se levnou prací. Jako je prostě rozčiluje to, když nám tady chce někdo vozit otroky a těmi nahrazovat skutečnou práci, kterou bychom prodali za slušnou cenu a měli za to slušné mzdy. To je ta šance, tu nechci promrhat. Sociální demokracie byla teď ve vládě, jo, 4 roky, ano, tak víme. Já nevím. Pavel Bělobrádek, my jsme založili Český institut pro informatiku, robotiku, kybernetiku a to není pane jediný. Ministře. My jsme dvakrát změnili investiční pane podmínky ministře. Tak, aby to byla nejenom výroba, ale i vývoj a výzkum. Já bych vám pomohl celou řadu věcí, které jsme udělali. Omlouvám se panu Bělobrádkovi, ale jenom, aby bylo jasné, že není jenom Amazon. Tady byly i jiné věci, které se dělaly. Také skončím. Pro tuto chvíli. Tak. Pavel Bělobrádek, KDU-ČSL. Děkuji. Tak já myslím, že národní zájmy jsou celkem jednoznačně definované a to je naše aktivní role v Evropské unii a v NATO. Myslím si, že je nezbytně nutné navyšovat dál výdaje na armádu a posilovat bezpečnost. Dál, já to vezmu v poznámkách, aby to bylo rychlejší. Já myslím, že to vypadá, jako kdyby ODS neměla šanci v Nečasově vládě spoustu věcí změnit a navrhnout. A jako kdyby Starostové a nezávislí nebyli společně s ODS, TOP 09 a Věcmi veřejnými v Nečasově vládě. Samozřejmě, že byli, tak znamená v tomhle směru, na to nezapomínejme. Jinak k tomu, co tady zaznělo, tato vláda udělala věci a některé se nepovedly, mě to mrzí. Každopádně vznikla Rada vlády pro konkurenceschopnost a hospodářský růst, které byl i výbor pro digitalizaci a kulturní a kreativní průmysly. Předsedal jsem jí, místo předsedy je ministr průmyslu a ministr školství, protože v nejprůmyslovější zemi Evropské unie, a tou je Česká republika, je nezbytně nutné, aby perspektiva a prosperita příštího období byla založena na vědě, výzkumu, vzdělání a průmyslu. Takže to funguje, bohužel, co se týká digitalizace, my jsme se neinspirovali Piráty, ale my jsme to tam dali sami do vládního programového prohlášení. Otázka skutečně vysokoriskovostního internetu a dalších věcí. Bohužel ministerstvo průmyslu a ministerstvo vnitra si to nevzalo úplně za svoji vlajkovou loď a nakonec se akorát hádali o to, kdo si sáhne na 14 miliard z evropských fondů a dopadlo to tak, že se neproinvestovalo vůbec nic a to je jedna z největších chyb této vlády. Vznikly národní inovační platformy, vznikly tady nové systémy. Já můžu říct, že například informační systém pro vědu a výzkum, který jsme udělali znova, provozujeme za 50% původní ceny. Dostali jsme za to ocenění i governmentu, takže ono se něco stalo, hodně se udělalo. A co se týká spolupráce, právě dlouhodobé, kultivované debaty mezi veřejným sektorem a privátním sektorem o tom, jak postupovat dál, tak to jsme zahájili. Národní inovační platformy, strategie inteligentní specializace, kterou jsme dokázali obhájit u Evropské komise, která nám umožní čerpat zhruba 70 miliard euro. To jsou věci, které tady existují, které se pohnuly. Pravdou je, že to je zodpovědnost, za kterou jsem stál já. Musím říct, že vysokorychlostní internet a další progrese e-governmentu se nedařila. To je věc ale jiných ministerstv. Pavel Bělobrádek, KDU-ČSL. Uzavřeme toto kolečko přihlášeným Martinem Stropnickým z Hnutí ANO 2011. Děkuju za slovo. Já bych se krátce vyjádřil k té Evropě s dovolením. Takhle, ještě myslel jsem si, že když je to ta poslední předvolební 2017 debata, že přece jenom bude trošku gentlemanská a v některých případech je, aniž bych kohokoliv známkoval, v některých bohužel ne. A to říkám jenom proto, že odmítám reagovat na jednotlivé výpady, pokud tady zazní, ale to zdaleka neznamená, že bych ním neměl co říci. Co se týče Evropy, víte, ono je to docela smutné zjištění, že my pořád mluvíme o nějaké Evropě, to je tady a pak jsme my, ale my jsme ta Evropa. Pro Bůh. My jsme ta Evropa a vzpomeňme si laskavě na ten porevoluční etos v roce 89 a 90, kdy to hlavní motto bylo, že chceme zpátky do Evropy.
A já tady slyším docela jako houstnout takový tón, který znamená jako zpátky na Orient, nebo kam, prosím. To bych docela rád slyšel teda. Co to znamená ekonomicky, bych rád slyšel. Jinak je to strašně neodpovědné. Z hlediska i samozřejmě bezpečnostního, ale i ekonomického a dalšího. Tady já jsem byl shodou okolností velvyslancem v Římě, když pan premiér tehdejší Václav Klaus podával s krajním sebezapřením a nepřekonatelným téměř odporem přihlášku do EU. Nakonec to dopadlo zaplať pánbu dobře a my v té Unii jsme. Ale rád bych, aby jsme si připomněli, že skoro od začátku jsme tam jako takový kverulantík. My jako nic moc pozitivního nenavrhneme, tak asi není úplně fér tady vyčítat něco té vládě, která teďko končí, a neohlednout se za tím, jak to Evropě jsme chtěli osladit, jak svého času pan premiér Topolánek chtěl radit Velké Británii, jak má nějak rekonstruovat svoje hospodářství nebo co má dělat s ekonomikou. Vždyť to byly skutečně trapasy, přátelé. A samozřejmě to, že tam řada lidí působí pouze přes tlumočníky, tomu taky nepřidá. Ale chci tady zmínit to, co řekl pan Farský. Ten mír je přece zásadní úplně. To není žádná samozřejmost, ta tři písmena. Vždyť to je skutečně historický unikát těch 70 mírových let v Evropě. Tak s ním prosím nehazardujme. A na závěr, abych nemluvil příliš dlouze a nekopíroval tak některé ze zde přítomných kolegů, tak bych rád řekl ještě jednu věc občanům nebo voličům, až budou přemítat o tom, komu dát svůj hlas. Přátelé, dejte si prosím pozor na ty, kteří argumentují tím, že dají všechnu moc lidu. To je taktika, která je stará jak lidstvo samo. To se používalo už za antiky a možná i předtím. To používali komunisté, kdy všechna moc patřila lidu, a kdo si to pamatuje, tak ví, že lid neměl moc vůbec žádnou. Jenom se to takhle jmenovalo, prosím. Tak jenom pozor na to. Já nic nemám proti referendum jako demokratickému nástroji pro rozhodování věcí měřitelných, lokálních, ověřitelných a vycházející z nějaké místní zkušenosti. Jistě ano. Věci zásadní, věci veliké, není nic nedemokratického na tom, že o nich rozhodují demokraticky zvolení zástupci. Děkuji. Tak, to byl Martin Stropnický, Hnutí ANO. Posloucháte společnou předvolební debatu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Volby 2017. Podíval bych se... Já vím, pane předsedo Fialo, máte toho ještě řadu na srdci směrem k Evropské unii, ale já s dovolením tu debatu teď posunu ne k tomu, co bylo, ale k tomu, co bude. Pravděpodobně tedy po tomto víkendu začnou politická jednání. Já teď trochu zrychlím tu naši debatu velmi jednoduchou otázkou. Začnu od Tomia Okamury, SPD. S kým byste na vládní úrovni rozhodně nespolupracoval? Tak my nikdy nebudeme spolupracovat s tím, kdo nám neodsouhlasí klíčové body politického programu. My nejsme politický trafikanti, my nevyměníme jakákoliv ministerská křesla za náš program. To znamená, jediným a klíčovým kritériem je program a zároveň nechceme být ve vládě s tím, kdo s trestně stíhaným premiérem a také samozřejmě s notoricky nedůvěrhodnými lidmi, kteří vždycky úplně něco říkali a pak nikdy neplnili, tak to jsou lidé typu pana Kalouska či pana Sobotky. To byla odpověď Tomia Okamury. Obracím se na Martina Stropnického z Hnutí ANO. S kým byste na vládní úrovni rozhodně nespolupracovali? Já zopakuji jenom to, co už zaznělo v minulých dnech opakovaně, a to je, že bychom nespolupracovali s komunistickou stranou a s SPD. Abych byl stručný, děkuji. Dovolte doplňující otázku. Ano. V těch předchozích debatách, které jste si tady připomněl, tak bylo znát, že řada politických subjektů odmítá spolupráci s Hnutím ANO, respektive s Andrejem Babišem, právě kvůli tomu trestnímu stíhání. Je to pro ANO problém? Tak já si myslím, že to je možná taky problém pro ty, kteří to řekli. Já bych skutečně nechal ty volby proběhnout, nechal bych malinko vychladit horké hlavy, pochopitelně horké, teď skutečně jde o dost, a uvidíme, jak proběhnou nebo jak budou probíhat ta následující jednání. Děkuji, to byl Martin Stropnický. Obracím se na Jana Farského, Starostové a nezávislí. Otázka zní, s kým byste rozhodně nespolupracovali na vládní úrovni? Se stranami, které mají zcela zásadní demokratický deficit.
a to je hnutí jednoho muže. Ve chvíli, kdy vidíme, že ANO i v situaci, kdy má, kdy jejího předseda, první místopředseda čelí obvinění a možnému vězení až se sazbou 10 let, tak říká, že stejně bude chtít být jmenován premiérem a bude chtít tuto zemi řídit, tak to je něco, co nás výrazně posouvá do orientu, kam teda bych si nepřál, aby Česká republika šla se stranou jedné ideologie s komunisty, s demagogem a obchodníkem se strachem, což jsou okamurovci. Tak to jsou tři subjekty, se kterými si nedovedu představit v žádném případě vládní spolupráci. Říkal Jan Farský, Starostové a nezávislí. Petr Fiala, předseda Občanské demokratické strany. My jsme to řekli tisíckrát, tak to řeknu po tisící prvé. Pro nás je nepřijatelná spolupráce s komunisty, s extremisty a s Andrejem Babišem, to znamená s hnutím ANO, protože pro nás je to totéž. Ale my jsme udělali něco jiného, což si myslím, že je poctivé a je to důležité. My jsme občanům předložili naši Vyšehradskou deklaraci, ve kterých je 12 bodů, které jsou pro nás podmínkou pro vstup do vlády. Takže ta otázka není ani tak pro nás podstatná jako s kým, i když my víme, s kým ne jednoznačně, ale proč? Proč jít do vlády? A my bychom šli do vlády a na to chceme silný mandát, abychom změnili situaci v této zemi, aby se tady využíval ekonomický růst ve prospěch lidí, aby se Česká republika posouvala dopředu. Petr Fiala, ODS. Vojtěch Filip, KSČM. Tak Komunistická strana Čech a Moravy spolupracuje s těmi, kteří dostali mandát od občanů České republiky, to znamená se všemi politickými stranami. Pokud najdeme společnou... Pardon, na vládní, ptám se na vládní úroveň. Pokud jde o vládní úroveň, tam my preferujeme zásadně programovou shodu a pokud ji nenajdeme, tak není pro nás problém být v opozici. A v tomto ohledu mohu říct, někteří se vyřazují sami. Někteří tady hovořili o konsenzu a hned vyřadí ostatní politické strany. Takže to je jejich problém. To je jejich problém. Problém je přeci v tom, jakým způsobem neseme odpovědnost těch 200 poslanců za další vývoj v České republice. A jestli ho někdo chce nést jenom individuálně, jenom sám pro sebe, tak v tom případě ale zrazuje i to, že on chce demokraticky pokračovat. V tomhle ohledu to vyřazování, to není žádná demokracie. Vojtěch Filip, předseda KSČM, Pavel Bělobrádek, KDU-ČSL. KDU-ČSL vylučuje vládní spolupráci s radikálními a extremistickými stranami, v tomto případě v tomto sále komunisté a SPD, a to nejenom na vládní úrovni, ale i v oblasti, kdyby to, co třeba nevyloučili ani komunisté, ani hnutí ANO, že by tady mohla vzniknout menšinová vláda za tolerance nebo podpory těchto stran, tak to my vylučujeme také. A samozřejmě nebudeme ve vládě, v které bude někdo, kdo bude trestně stíhaný. Pavel Bělobrádek, KDU-ČSL. Matěj Stropnický, Strana zelený. Jsou doby, kdy je možná paradoxně důležitější, než to, kdo bude vládnout, kdo bude tvořit tu demokratickou opozici. A já si musím říct, velmi dobře představit, že zelení budou tvořit právě velmi ostrou opozici, ať už jakékoliv vládě, která se sformuje. Protože ona se sformuje prostě buď ta vláda založená na velmi problematickém hnutí ANO, které šlo do politiky prostě především proto, aby obhajovalo zájmy biznisu Andreje Babiše, a nebo to bude vláda, která bude úplným pelmelem všech možných stran a ve které budou převažovat strany s výrazně asociálním programem. A takové vlády my bychom se účastnit nemohli. Vedle toho já vám rozumím, vůbec nediskutuji. Ano, už vám na ní odpovídám. A vedle toho, na vládní úrovni. No tak já myslím, že ono to v té odpovědi je obsaženo a je tam zároveň i to zdůvodnění. Zároveň ale vůbec nebudeme uvažovat o spolupráci ani diskuzi s hnutím pana Okamury ani s komunisty. Matěj Stropnický, Strana zelených. Ivan Bartoš, Česká pirátská strana. Já jsem rád, že pan Fiala tady neřekl, že my jediní a první máme nějakou deklaraci. My jsme už před dvěma měsíci, více než před měsíci, zveřejnili pirátskou strategii, která je součástí naší kampaně, takže volič, když nás volí, co se dá očekávat, aby jsme tam zcela jasně vyloučili. Jestli vám smím připomenout tu otázku. Ano, já se k ní dostanu, jsme tam zcela jasně vyloučili, protože ono to není takto jednoduché, jsme tam zcela jasně vyloučili SPD a KSČM. A potom jsme vyloučili strany, u nich mají, nebo respektive podpořit takovou vládu, kde budou nominováni lidé, i tichou podporu, nominováni lidé, kteří mají nějakou korupční minulost. A to nemusí být zrovna ani Faltýnek a Babiš za tu kauzu Čapí hnízdo. No, to prostě tady jsou lidé, kteří v české politice fungují 30 let a nemají pro nás ten kredit a ukázali to i občanům. A my chceme tím i vyvolat nějakou sebereflexi v těch stranách, jestli tam existuje nějaká demokracie a ty strany mají tu zodpovědnost, o které tady mluvil třeba pan Filip, tak samozřejmě by ty pana Sobotku prostě, který má nějakou
třeba kauzu OKD, jak Damoklův meč nad sebou, prostě do té vlády nominovat neměli. A mě trochu mrzí, že pan Babiš hází do větru různé polibky smrti z Piráty klidně, protože my jsme jasně odmítli to, že bychom s panem Babišem a s panem Faltýkem a s zaměstnanci Agrofertu na nějaké vládě spolupracovali. A pak máme 20 podmínek, o kterých chceme vyjednávat. Ivan Bartoš, Česká pirátská strana. Otázka zněla, s kým byste rozhodně nepracovali na vládní úrovni. Já bych se potřeboval, pane redaktore, tady něco dovědět. Jako já jsem tady přišel na debatu a já bych se potřeboval prostě řadu věcí dovědět, abych se mohl rozhodnout. Já se ptám. Počkejte, já se ptám. Já se ptám. Já jsem tady přišel, protože se já ptám. Já jsem přišel na debatu, je to tady nuda, tak byla by to debata, tak bychom se možná něco dověděli. Já vám předvedu několik otázek, které jsou zajímavější než ty vaše, jo? Jako třeba, no. já bych se rád zeptal pana Stropnického, co bude dělat hnutí ANO s tím, že má lídra, který je trestně stíhaný a obviněný. Pan Stropnický se pohybuje ve světě, ví, že podobnému politikovi nikdo nezvedne telefon, že jo? Ani pan Schäuble, ani nikdo jiný. To znamená, co s tím budou dělat? Protože dostat do ústavní funkce někoho takového s takovou zátěží znamená v podstatě devastovat Českou republiku. Takže vy si ptáte a sám si odpovídáte. Ale neptám se, já nevím, co s tím udělají. Ale jako já bych rád slyšel odpovědi. Já bych se rád zeptal pana Okamury, protože pan Okamura po minulých volbách za náma přišel a říkal, chtěl bych jít do koalice. Ta naše strana je naprosto spolehlivá. Já tam mám strýce, bratrance, sestřenici. Jako my jsme takový rodinná firma, mi říkal, my držíme absolutně pohromadě. Pardon, a jsme vám schopni na cokoliv. Pane ministře, takže já se chci zeptat, jestli to bude fungovat tady ta jeho partička podobně jako teď. Já bych se chtěl zeptat. Pane ministře, já se ptám. To jsou pravidla hry. Vy jste notorický lhář. Tak poslouchejte, pane Okamuro. Pokusme se to postavit zpátky na koleje. Pane Okamuro, nelžete už. Ono důležitý bude taky vědět, jestli v sociální demokracii náhodou nenastane po volbách třeba půjč a nechopí se toho Chovanec. Jako už nelžete, pane Zaorálku. Pojďme se dohodnout, že jsou nějaká elementární pravidla politické i diskusní kultury. Nelžete. Vy jste byl, který prosazoval etický kodex poslanecké sněmovně svého času. Pojďte se domluvit. Jenomže se tady nedohodl jsem se s ním a nebyli ochotní to podepsat. To je jedno už, ale že se tady tam já. Jo? A ta otázka zněla, pane Zaorálku, s kým byste rozhodně na vládní úrovni nespolupracovali? Já bych se to chtěl dozvědět. Ale já se vám celou řadu snažím říct, že já čekám na to, jak mi ti to odpoví, abych vám já mohl odpovědět. Já se ptám pana Filipa. Pane Vojtěche Filipi, ti vaši kamarádi v Severní Koreji a podobně, budou to dále vaši kamarádi jako doposud? Jako já chci vědět, co budete dělat, abych věděl, co s váma. Ano, to jsou otázky, na které nemusíte odpovídat, protože jsem je nepoložil já. Tak. Vy jste neodpověděl na to, co jsem chtěl. Nevadí. Miroslav Kalousek, TOP 09 a půjdeme dál. Tady začíná být větší sranda než včera v České televizi. Jestli z toho chcete udělat humorný pořad, není problém. Já budu disciplinovaný a odpovím vám na otázku. Vylučujeme vládní spolupráci s hnutím ANO a s komunisty, protože oba dva subjekty se netají tím, že si představují mnohem autokratičtější správu země, než je liberální parlamentní demokracie a na tom odmítáme spolupracovat. Dál samozřejmě je vyloučena spolupráce s extrémisty, ať už takzvaně levicovými nebo takzvaně pravicovými. Podle mého názoru je extrémismus jenom jeden, je nepřijatelný, lze s ním pouze bojovat, nikoli spolupracovat. Jinak jsme s každou demokratickou stranou připraveni hledat kompromis v zájmu moderního právního státu. To byl Miroslav Kalousek, předseda TOP 09. Posloucháte společnou předvolební debatu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Volby 2017. Máme před sebou posledních 30 minut téhle poslední předvolební debaty před volbami do poslanecké sněmovny 2017. Další otázka zní, jestli si Česká republika může dovolit snižovat daně, pokud ano, tak komu a jak? Odpovídá například Tomio Okamura, se hlásí jako první. Tak, děkuji za to slovo, protože my v SPD chceme pozitivní republiku, kde se příjemně bude žít a odmítáme tyhle ty lži a narážky pořád tady pana Zaorálka, vy už jste tady byli 28 let nebo kolik u vlády, nebo 10 let, 20, nevím, nic toho. Takže zpátky k té vaší odpovědi. Ano, my v SPD navrhujeme cestu
efektivního státu, odmítáme zvyšování daní. Máme v plánu například, a potvrdili to i špičkoví český ekonomové, například snížit DPH o 1%. Dobře, konkrétně o to snížit DPH o 1%. Nechali bychom lidem v peněženkách tím pádem více peněz, nastartujeme spotřebu, rozhýbeme tím zase o trošku víc ekonomiku. Dále zásadně chceme podpořit pracující rodiny s dětmi. Pracující rodina s dětmi s jedním dítětem navrhujeme, aby měla slevu na dani z příjmu fyzických osob 50%, s dvěma dětmi, aby měla 100%, odvody platí dál. Tím my musíme podpořit ty slušné, řádné, ne ty nepřizpůsobivé. Dále navrhujeme u živnostníků do ročního obratu 500 000 Kč ročně nulovou daň z příjmu fyzických osob. Odvody se platí dál samozřejmě, abychom opět motivovali lidi, aby se sebe zaměstnali, nezatěžovali státní rozpočet, abychom je neobtěžovali. A v neposlední řadě, a je to také zvýhodnění pro pracující rodiny s dětmi, navrhujeme 300 tisícovou novomanželskou bezúročnou půjčku, jejíž podmínkou čerpání by bylo čistý trestní rejšík, pracovní minulost jednoho z rodičů a dosavadní děti nesmí mít neumluvené hodiny ve škole. Chceme přeskupit ten balík sociální podpory od nepřizpůsobivých pouze k těm přizpůsobivým, řádně pracujícím slušným lidem. Není to žádný vícenáklad, jenom musíme motivovat lidi. A já vám řeknu proč. Protože začínají docházet peníze a dojdou peníze do důchodového systému. My musíme nastartovat demografickou křivku v České republice, nikoli migranty, jako to říkal Sobotka před třemi roky u Václavy Moravce, ale podpořit české u Václava Moravce. My potřebujeme podpořit české řádné slušné rodiny, aby jsme dostali přes ten průměr 2,1 na matku, který my potřebujeme, abychom nevymírali. A děkuju. Eventuálně jak? To byl Tomio Okamura, Svoboda a přímá demokracie. Tomio Okamura. Jan Farský, Starostové a nezávislí. Tak jednoznačně bychom nechtěli žádné daňové revoluce a zásadní daňové reformy, protože jestli něco škodí podnikatelskému prostředí, tak to, jak se neustále přepisují zákony. Oni se musí učit noví. Úředníci se najímají na to, aby je mohli kontrolovat a úředníci sami mnohdy nedokáží odpovědi, které zákony fungují. To, v čem máme velkou rezervu, je zatížení práce. U nás je jedna z největších zatížení, daňového zatížení práce a v tom máme prostor, kam kde snižovat. A já řeknu jednu věc, která příliš nezaznívá, ale kam bychom měli jít. A je to jedno z těch, řeknu, chytrých řešení, které myslím, že fungují. My máme jednu z nejhorších preventivních činností ve zdravotnictví. Česká republika je 27. z 35 států v Evropě. A kdybychom například motivovali tím, že pokud budou lidé chodit pravidelně na preventivní prohlídky, tak se jim sníží odvody na zdravotní pojištění, tak je to přesně to, co zároveň ušetří peníze, zlepší život lidem, protože včas se přijde na nemoci, které pak jsou složitě, draze a mnohdy už neléčitelné. A zároveň tím ušetříte peníze ve zdravotnictví a ušetříte a snížíte i cenu práce. To je jedno z chytrých řešení, které chceme do té debaty, která se určitě odevře, přinést, ale určitě nejsme pro zásadní revoluce, reformy, protože to ve finále, když se bavíte s podnikateli, jim ty změny vadí daleko víc, než když to prostředí je co možná stabilní. Rozumím, do diskuze se týká spíš snížení odvodu. Děkuju. Zeptám se Martina Stropnického, ANO 2011. Snížit daně v České republice, ano, nebo ne? A když tak komu? Určitě ano, v závislosti samozřejmě na vývoji hospodářského růstu, řekněme, ale chci tady možná ještě zdůraznit jednu věc, která už možná zazněla, a to je ta předvídatelnost a stabilita toho daňového prostředí. Ta si myslím, že je naprosto klíčová. A když někdo říká, že třeba během naší vlády v minulých letech byl růst, o který jsme se vůbec nezasloužili, tak to je čtvrt pravda. Protože samozřejmě, že tady je nějaký ekonomický cyklus, ale to, že třeba ta vláda 3 roky a v trojkoalici to není úplně snadné, páni kolegové mi to myslím potvrdí, ale přesto 3 roky dokázala normálním způsobem fungovat, tak přineslo určitou stabilitu a přineslo určitou podnikatelskou prosperitu. Pokud teda řekněme. Snížit daně, tak týče, ano, chceme ten odpočtový paušál pro každého ve výši 6 tisíc ročně, chceme snižovat DPH v závislosti samozřejmě na tom, jak se povede ekonomice, ale chceme přeřadit některé základní potraviny do té nejnižší sazby, to znamená mléčné výrobky, chleba, ryby, ovoce, zeleninu, některé další komodity. Chceme, to už tady myslím taky zaznělo, ale chceme vyjmout z EET fyzické osoby s paušální daní do 500 tisíc ročně. Chceme veřejně prospěšné poplatníky z
obratem do 1 milionu ročně, rovněž vyjmout z EET, stejně tak jako bufety nebo drobná zařízení, já nevím, ve školách, v dětských táborech. A pardon, vy to chcete vyjímat z EET, protože se to neosvědčilo, nebo? No tak vůbec zavedení EET byl jeden z největších, řekl bych, kroků, který směřoval k efektivnímu výběru daní, protože abyste mohl ty daně vůbec uvažovat o tom, že snížíte. Některé... Nepromítal, to je zásadní věc, abyste mohl nějaké daně snížit, tak je musíte efektivně vybírat. A pokud si pamatuju, tak ve všech volebních kampaní se mluví o tom, že se budou daně už konečně vybírat a ono se to nějak pořád ne a ne dařit. Teď se to dařilo a to je fér přiznat, prostě ve stovkách miliard korun se to dařilo. Ale samozřejmě, že ty reakce jsou kolikrát také negativní. Těm lidem ne všem se to líbí, že ty daně musí férově platit. No a jeden z těch zdrojů je EET. A u toho EET samozřejmě nejsme hluší nebo slepí, nasloucháme tomu, jaká je na to reakce. Vždycky, když zavádíte nějaký takovýhle zásadní krok, tak nevychytáte prostě všechny ty detaily dokonale a my chceme na to reagovat, vnímáme to a proto jsou tady některé oblasti, které chceme z toho EET vyjmout. Děkuju za odpověď Martinovi Stropnického z hnutí. Je toho víc, ale bohužel. Je toho víc, ale tak děkuji. Lidé se dokáží orientovat v programech politických stran tím, že se podívají třeba na internet. Petr Fiala, předseda ODS. Snížit daně ano? Komu a o kolik? Nejprve poznámka, tak po hodině debaty ve veřejnoprávním médiu se dostáváme k tomu, co by mělo být centrem té diskuze, a to je hodnocení vlády, co se vládě povedlo, co se nepovedlo a co opozice nabízí jako alternativu. K tomu se dostáváme až teď. Pokud je o daně, no jednoznačně ano, Občanská demokratická strana je přesvědčena, že v době ekonomického růstu je potřeba snižovat daně. My máme naprosto konkrétní návrhy. První je zavedení rovné 15% daně z hrubé, nikoli v superhrubé mzdy, daně z příjmu, což bude znamenat pro každého zaměstnance navýšení čisté mzdy o 7%, to je srozumitelná, jasná, jednoduchá nabídka. Chceme zjednodušit a snížit sazby DPH zpátky ke dvěma sazbám, ta základní snížena na 19%, ta nižší sjednocena na 10%. Chceme také o 2% body snížit odvod, který platí zaměstnavatel za zaměstnance, protože to zvyšuje cenu pracovního místa a brání to zaměstnavatelům, aby poskytli vyšší mzdy. Chceme zrušit paušál, který, nebo limit na výdajové paušály u živnostníků a místo EET, které chceme zrušit, chceme pro ty nejmenší zavést takzvanou podnikatelskou licenci. To byl Petr Fiala, předseda Občanské demokratické strany. Pokračuje Vojtěch Filip, KSČM. Děkuji. No, Komunistická strana Čech a Moravy je proto, aby tady byly diferenciované daně. To je jednoduchá záležitost. My nejsme toho názoru, že může být daň ze superhrubé mzdy, to nesplnila tato vláda, aby zrušila. A ta daň nebyla 15, ale 19% z té hrubé mzdy původně. Či ODS zatím nenabízí nic jiného než opravu vlastní chyby. Daň u těch nejnižších příjmů by měla být nejdříve 12, potom 10% do konce volebního období, pak bychom se vraceli k té 15% u těch středních příjmů a ta vyšší daň by byla 25%. Pokud je o daně právnických osob, je třeba také diferenciovat, protože každý ví, že malé rodinné SRO nebo akciová společnost tady má samozřejmě úplně jiné požadavky i na stát než nadnárodní firmy, které tady mají obrovské daňové úniky. A v tomhle ohledu je potřeba tedy rozdělit daň malým firmám například do 20 milionů korun, nebo můžeme se počet, to nebude věc jenom jedné politické strany, dohodnout na tom, jaký bude ten limit, od kdyby se zvyšovala ta daň. Nejdříve o 1% bod a potom o nejméně 2% body. Když připomenu debatu před americkými prezidentskými volbami, tak tam se bavili o dani, která se hýbala okolo 30%. Jestli si pamatujete tu debatu. A tady u nás ta daň 19% je samozřejmě příliš nízká, protože složená daňová kvóta je nižší než v sousedním Německu. Tak prosím, neříkejte, že jsou u nás nějak vysoce zdaněné příjmy. To je věc, která je důležitá a diferenciace daní je za prvé poctivá, protože říkáme, kolik kdo bude platit daní, a za druhé, samozřejmě jsou to daně přímé. To znamená, že nevydíráme lidi tím, že zvyšujeme nepřímé daně, jako to bylo u DPH. Pokud je o DPH, tam je potřeba rozdělit tu daň z přidané hodnoty, protože tím si připravujeme další ekonomický nástroj pro řízení ekonomiky. A potom mi dovolte jednu drobnou reakci.
Pardon, pane předsedo, abychom to drželi opravdu v nějakých parametrech. Omlouvám se, nebudu neberte reagovat to, že vám chci třeba mi ještě výjde chvilka upírat čas, právo se vyjádřit. Ale tohle je zásadní daňová bavíme reforma se podle KSČM. Děkuju, Vojtěch Filip, KSČM. Pavel Bělobrádek, KDU-ČSL. Já bych jen glosoval Matěje Stropnického demokracie, diskuse, takže já myslím, že diskutovat se má, jak už říkal Masaryk, že diskuse a demokracie je to samé. Co se týká daní, tak já oglasuji i EET. Ano, není jednoduché být v trojkoalici, to, co teď máte v programu, my jsme navrhovali v roce 2015. Upozorňovali jsme ministerstvo financí, mám na to dopisy, jak vašemu předsedu a tehdejšímu ministru financí, tak premiérovi, že je to nesmysl, aby EET bylo pro lidi, kteří mají přes 414 tisíc korun. Prosadili jste si to na sílu, tak jsem rád, že jste aspoň už teď nejste slepí a hluší. Jinak, co se týká daní, my samozřejmě nejenom můžeme, ale musíme snižovat, určitě musíme pokračovat v tom, aby se snižovaly daně a odvody pracujícím rodičům. To, co říká pan Okamura, není pravda. Naše prorodinná politika, kdy jenom letos zůstane manželům, ale i nesezdaným párům, samoživitelkám 5,5 miliardy korun tím, že mají slevy, tak je prorodinná fungující politika, protože z těch původních čísel, kdy to bylo nějak 1,23, tak teď máme porodnost 1,6. Za poslední 3 roky se rodí více dětí, rodí se více druhých a třetích dětí, což je velmi podstatné, a také se uzavírá více sňatků. Takže v tom chceme pokračovat, chceme, aby na poplatníka bylo 6 000 korun navíc, to znamená na každého, což znamená pro rodinu nebo s jedním dítětem nebo samoživitelku s dvěma dětmi 18 000 korun navíc, s rodinou se dvěma dětmi 24 tisíc korun navíc a tak dále. Třeba samoživitelka s 3 dětmi 30 tisíc korun navíc na slevě. To jsou peníze, které nikdo neodveze do Karibiku, nevytunuluje, zůstanou tady, půjdou do ekonomiky, půjdou do českých dětí, protože potřebujeme, aby vzhledem k udržitelnosti důchodového a zdravotního systému jsme měli vyšší porodnost. Není pravda, že náš důchodový systém je teď nějak před hroucením. To musím také oponovat panu Okamurovi. Vypadá to, že letošní výběr a příští výběr na důchodový účet bude v černé nule nebo možná i přebytkově. Děkuji Pavlu Bělobrádkovi z KDU-ČSL a obracím se se stejnou otázkou na Matěje Stropnického ze strany Zelených. Snížit daně, ano. Stalo se takovým klišé trošku politickým, že nejdůležitější věc na světě je stabilní daňové prostředí. Jo? To já se omlouvám, ale tady se musím trochu vymezit vůči panu Farskému. No, my tady máme teď nespravedlivé daňové prostředí. My ho máme nespravedlivě nastaveno vládou, první vládou Mirka Topolánka, která vládla v demisi a je tudíž vůbec otázka, jestli to bylo legitimní na základě voleb vzešlé rozhodnutí. To znamená, my naopak zásadně chceme změnit tuto nespravedlnost, protože tato nespravedlnost prostě zrušila progresivní zdanění a my chceme progresivní zdanění obnovit. Chceme ho obnovit zejména u právnických osob. Nemáme tam konkrétní sazbu, jsme připraveni se bavit s dalšími partnery o tom, jaké ty sazby přesně mají být. U nás je nejdůležitější princip, kdo znečišťuje, ať platí. To znamená, pro nás je důležité, aby ti, kdo znečišťují, ti, kdo jsou zkrátka, to jsou ta odvětví, to jsou ta zastaralá odvětví, to je opět ta levná práce. Ti nejvíc znečišťují, vytvářejí negativní externality, vypouštějí prostě z plodiny, zatěžují naše dálnice průjezdem kamionů a neplatí náklady, které to vytváří ve veřejných rozpočtech. Já tady jako pozoruju... Takže pozoru s otázkou na snížení daní u vás neuspěju. Máte pravdu, my jsme jediná strana zřejmě, která si troufne říct, že nebudeme chtít snižovat daně, protože pokud chceme zajistit všechno to zvýšení těch platů, o kterých se tady celou dobu v té kampani všichni předhánějí, o kolik výš zvýší platy ve zdravotnictví a ve školství a jak postavíme všechny silnice a jak postavíme vysokorychlostní tratě. No přátelé, když u toho zároveň budete chtít všichni snižovat daně, tak prostě nic z toho nenastane. Takže my s dovolením nelžeme, my nelžeme, neříkáme, že budeme snižovat daně. My naopak obnovíme progresivní zdanění a zatížíme velké znečišťovatele. Děkuji, Matěj Stropnický, strana Zelených. Ivan Bartoš, Česká pirátská strana. Já jsem tady byl trochu jako v Jiříkově vidění. Já vím, že pan minister Stropnický není minister financí, máme tady i jiného ministra financí. Ty čísla, na kterých vy prostě to ilustrujete, jo, ten výběr, prostě, tak to je na výběru DPH, takže když roste ekonomika, tak tam pan Babiš vybral. Ale na EET vybral 2,8 miliardy z deklarovaných 18. Takže prostě to není pravda, ten pozitivní efekt tam nebyl. Náklady na to zřízení byly daleko horší. A my jsme tam chodili a chodilo tam řada politiků a říkali jsme panu Babišovi, že tady jsou e-shopy, že tady jsou třeba lékaři, jo, kteří teď staří lékaři,
lékaři budou mít EET a že to je katastrofa. A on se tvářil jako, že to neslyší. No, Bělobrádek kejve, ale seděl v té vládě taky. A důležitý je ale říct, že ta ochota, lidí platit důležité daně. Důležité je odpovědět na otázku. Daně se mohou snížit. My máme v našem návrhu zjednodušení daňového systému snížení o 1,6% bodu. Někde se mají daně naopak zpřísnit, to je třeba těžba nerostných surovin, to je zvažovat i možnost korporátní daně a podobných. Ale hlavně ochota občanů v České republice platit daně je přímo úměrná tomu, jak je těžké ty daně zaplatit. Já jsem podnikatel a kvetu vždycky, když mám oddanit, a to mám kontrolní hlášení, platím zálohy a všechno. A co za ty své peníze od toho státu dostane? A já kdybych ten servis od toho státu na základě těch daní měl vysoký, tak já bych ani neměl problém se současnou výší daní. Ale danit práci, to je jak trestat lidi za to, že pracují. A to je špatně. A tam bychom to měli zjednodušit, snížit a nedělat podobné experimenty, jako bylo EET, zastavit, nedělat další dvě vlny a rozhodně z toho výjmout e-shopy, platby kartu a podobné věci. Krátkou reakci. Lubomír Zaorálek, ČSSD, po Ivanu Bartošovi z Pirátské strany. Děkuju. Já vlastně musím souhlasit s tím, co tady bylo řečeno, ten systém opravdu je nespravedlivý. My jsme ho zdědili, tady to bylo správně řečeno po panu Topolánkovi a Nečasovi, s tím já naprosto souhlasím. Kdybych měl začít, co chceme změnit, také chceme tu progresi. My chceme především zdanit velké banky, velké podniky. Tam víme i přesně, jak teda ty velké banky, suma aktiv nad 300 miliard, jako to jsou ty, které by měly být zasaženy nejvíc, 0,3%. Stejně tak ty velké podniky, to je nad 100 milionů zisku, je to 24%. Takže vy máte pravdu v tom, že ty velké podniky a tyhle se nepodílejí odpovídajícím způsobem na financování veřejných služeb. V tom je ta vada, v tom je ta nespravedlnost, která v tom daňovém systému je. My jsme se samozřejmě o to snažili, ale chápete, že s koaličním partnerem, zvlášť jedním, jsme se na zdanění bank nedomluvili, i když ty banky tady mají nepřiměřené zisky. A já jsem si jistý, že ty povídačky o tom, že by to byl problém, to prostě jenom to mít odvahu a udělat to, je to nefér. Takže já s váma souhlasím v tom, že ten systém není takto spravedlivý a my se musíme snažit tu daňovou progresi do něho zavést. Já jenom říkám, my tady chceme tím nějaké prostředky získat a náš návrh je fiskálně neutrální, takže zároveň chceme snížit daně malým a středním podnikům, ale především i fyzickým osobám, zaměstnancům až do těch 80 tisíc korun, takže by byli postiženi nejvíc až těch 2% nejbohatších. Takže to je podstata toho návrhu, je to progrese jak u fyzických osob, tak u podniků. To znamená nejvíc zdanit ty velké, bohaté banky. Tam je třeba podle mě udržet nejvíc, protože tam je nejvíc neférovosti. A zároveň nesouhlasím s tím, co říká ODS, protože ona říká snižování daní takovým paušálním, docela procentním, nespravedlivým způsobem. Já když jsem se díval na tu daňovou kalkulačku, tak to vypadá tak, že samozřejmě těm bohatým, těm to znamená tisíce měsíčně, zatímco těm chudým jenom pár stovek. To je váš způsob údajného snižování daní. A navíc, víte, to, co mi připadá taky důležité, že celý ten systém prostě musí fungovat tak, aby pomohl těm, kteří dneska žijou z ruky do huby, jako s těm, kteří jsou tím daňovým systémem nejvíce postiženi. A ke EET posledních slov. My jsme podporovali EET, já si myslím, že to byla správná věc, a čekali jsme, když se ujal velký manažer pan Babiš, že to také odpovídajícím způsobem manažersky zvládne. No bohužel myslím, že z toho já jsem trochu zklamaný. Že všichni, kdo tady sedíme z vlády, tak si to pamatujete, jak nám pan Babiš šokujícím způsobem přednášel nové a nové korekce. Na některé věci jsme ho upozorňovali, on říkal, že to není problém, za měsíc přišel a říkal, že to musíme řešit. Manažersky to prostě bylo spackané. Účtenková loterie je spackaná. EET je v pořádku, ale manažersky, velký manažer pan Babiš mě osobně velice zklamal. Já jsem tam žádný velký manažerský výkon neviděl, to bylo spíš manažersky zmatené. To je bohužel to, co uznávám. Jinak si myslím, krok jsme podporovali. Lubomír Zaorálek, ČSSD. A závěrečné slovo v téhle pasáži předvolební debaty Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus k daní má Miroslav Kalousek, TOP 09. My chceme daně snížit, samozřejmě to lze, ale je k tomu také nutno říct, že ten stát se musí začít chovat efektivněji a musí zeštíhlet přijmout 30 tisíc nových zaměstnanců během 3 let. Je prostě naprosto neefektivní chování a uvádím jenom příklad. Naší vlajkovou lodí je snížení odvodu na pracovním místě, protože stát si opravdu bere 50% z toho vztahu zaměstnanec, zaměstnavatel. Takže chceme, aby si lidé odnesli domů víc čistého. Navrhujeme snížení sociálního pojištění o 8%. Tady bych rád diskutoval s ODS, která to dělá přes daň z příjmu.
ale to neznamená, že se všem zvýšejí platy, protože poměrně významná část lidí těch s těmi nejnižšími příjmy, zvlášť mají-li děti, tak žádnou daň z příjmu dneska už neplatí. Takže oni z toho by nic neměli. Zatímco když to uděláme přes sociální pojištění, tak se skutečně sníží všem o 8%. Ale je to parametrická věc, to je prostě věc do diskuze. Vrátit se u daně z příjmu se chceme vrátit zpátky k zákonu, který jsme prosadili, který už platil, vláda ho zrušila před datem jeho účinnosti. Tam byla zrušena superhrubá mzda, byla tam 19% sazba u fyzických i právnických osob a především tam bylo jednotné kontrolní místo, jednotné inkasní místo. To je to, co je možná daleko důležitější, než daně snížit, je výrazným způsobem zjednodušit. Zjednodušit odvody, zjednodušit kontroly, zjednodušit byrokracii a k tomu dodávám o něco silnějším hlasem, politickým, důslednou politickou kontrolou donutit finanční správu, aby se opět začala chovat jako demokratická instituce a ne jako spupný byřic. Miroslav Kalousek, TOP 09. Otevírám krátkou diskuzi k tématu daně. Hlásil se Petr Fiala, Občanská demokratická strana. Tak já doufám, že všichni slyšeli, že představitelé současné vlády pořád vzpomínají na 90. léta, na minulé desetiletí, ale nejsou schopni obhajovat politiku za poslední 4 roky. To, co vláda měla udělat, a to je zjednodušit daňový systém a snížit daně v době ekonomického růstu, to neudělala. To, co naopak udělala, to je prostě škodlivé, jako je EET. A tady jsme sami viděli, jak se od toho postupně vládní představitelé distancují. To je první poznámka. Druhá, proč snižovat daně? No samozřejmě proto, že ekonomika roste a že jsou vyšší příjmy státního rozpočtu. Když si všichni uvědomíme, a to odpovídám na tu otázku, kde na to vezmeme, že každoročně jenom díky tomu ekonomickému růstu je tam v průměru navíc 50 miliard korun, to je 200 miliard za ty 4 roky, v průměru 50 miliard. No není správné tyto peníze nechat lidem v peněženkách, snížit daně a tím řešit problém, na kterým se snad shodneme, že naši lidé mají zbytečně nízké mzdy, které neodpovídají ekonomickému růstu. A k té parametrické debatě s Miroslavem Kalouskem tu samozřejmě můžeme vést. My nemáme jenom tu rovnou daň nebo snížení daně z příjmu, což považujeme za správné, jednoduché a srozumitelné, ale máme také snížení odvodu sociálního pojištění v našem programu. Petr Fiala, ODS. Dalším přihlášeným do debaty byl Martin Stropnický, ANO 2011. No já opravdu jsem si vytknul před závorku, jak se tady říká to klišé, že nebudu osobní, ale jako nelze na některé věci nereagovat. Takže když tady někdo mluví o manažerském selhání, tak jako já bych rád pardon, viděl... osobní, někdo tedy Lubomír Zaorálek. No, tak já nevím, jestli snad pan premiér osvědčil nějaké větší manažerské schopnosti než pan Babiš. Já bych o tom dokázal, myslím, docela solidně pochybovat a asi bych nebyl úplně sám. Je mi to protivné, že jsem osobní, ale nemůžu tady některé věci nechat viset ve vzduchu. U některých zase, nechci paušalizovat, ale takzvaných tradičních demokratických stran mám pocit, že jakkoliv jsou tradiční, tak vznikly včera. Protože když tady mluvíme o tom, že ten a ten sektor má nízké mzdy, tak proč jste nezvýšili, pane Fialo? Proč jste nezvýšili? Proč jste ve vládě. 4 roky. No, vy jste tam byli několik desetiletí. Ne, vy se zodpovídáte z toho. Vy jste tam byli podstatně déle a my jsme ty platy navýšili, prosím. A když mluvíte třeba o tom, že to drncá na dálnici, nebo ono by na ní nedrncalo, kdybyste ji opravovali. Ale hal, když na 20 let nikdo nesáh, tak ono je to potom prostě jakýsi krizový stav, který obtěžuje všechny občany, kteří za to vůbec nemůžou. Ale prosím, nevýjmejte se z té odpovědnosti a nesnažte se vylíčit, že země koule vznikla před 4 roky. Není to pravda. Martin Stropnický. Hnutí ano, Vojtěch Filip se hlásil dál. Já ještě k tomu EET, prosím vás, ono to od počátku mělo špatný tón v tom, že to bylo plošné. A jestliže máme například takové principy, jako je přihláška k dani z přidané hodnoty, tak už to, že někdo je přihlášen nebo není přihlášen, tak je ten normální limit už v jednom zákoně, to znamená, že to EET mohlo být úplně od začátku přivázáno jenom na přihlášku k dani z přidané hodnoty, znamená od milionu obratu. To, že jsme na to upozorňovali, navrhovali, že to neprošlo, je realita. Takže to pojďme říct a pojďme debatovat o tom, co je realistické. A ne, tady to rozdělíme na 400 tisíc, tady na 900 tisíc, prosím vás, bavme se o tom, co v těch
těch zákonech je a jak se to dá změnit. Tak 7 minut do konce této poslední předvolební debaty. Tomio Okamura, stručně prosím. Tak já velice děkuji. Krátce zareaguju. Já jsem, a všichni ve sněmovně jste to slyšeli v mým projevu, já od počátku říkám, že EET jsme říkali, že živnostníkům máme dát paušální daň. Říkal jsem od začátku, Andrej Babiš říkal, že to není potřeba, že to má promyšlené, jak to má skvělé. Takže jsem rád, že i vláda přijala náš už 2-3 roky starý návrh, aby se nezavádělo EET pro živnostníky, aby měli paušální daň. A ještě krátce zareaguju na pana Bělobrádka. Vy důchodový systém, vy víte, že dlouhodobě není udržitelný. My máme jenom 3 možnosti. Buď zvýšíme odchod do důchodu, to my v SPD odmítáme, my chceme jít opačným směrem, nebo zvýšíme daně, ty už jsou dneska neúnosné, to také odmítáme, my odmítáme zvyšování daní. Nebo třetí věc je nastartování porodnosti a musíme včas. A dneska se pracující rodiny s dětmi bojí mít to druhé, třetí dítě, protože ho prostě neuživí, abyste v tom neudělali. Děkuji to, co jste udělali Okamurovi, to děkuju. Je vše. Slovo má Pavel Bělobrádek, KDU ČSL. Jako obvykle, pane Okamuro, lžete. Za poslední 3 roky se zvyšuje porodnost, zvyšuje se počet druhých a třetích dětí a systém je udržitelný, pokud budou pláci do systému, to znamená české děti. A my to podporujeme, slevy na daních tady jsou, jenom letos to je 5,5 miliardy a lidé mají více dětí, než měli v předcházejícím období. Co se týká ještě EET, my jsme chtěli navázat na DPH, to v té debatě bylo, protože jsme říkali, už to v jednom zákoně je. Bylo nám na ministerstvu financí i z hnutí ANO řečeno, že by lidé na schvál odcházeli a fingovali, aby nebyli pláci DPH. My jsme říkali, že to je potom otázka finanční správy. To znamená, tyhle věci tady bylo a určitě se nezříkáme toho, že EET bylo přijato. Ale my jsme říkali a dali jsme to do koaliční smlouvy, že bude jenom na vybrané části ekonomiky. Bylo to porušeno od koaličních partnerů a nakonec tím kompromisem bylo, že se 3. a 4. fáze odložila po volbách a ať voliči rozhodnou, jestli 3. a 4. fázi chtějí nebo nechtějí. Protože tak jsme to domluvili, tak to bylo dáno na papír, že to bude jenom na vybrané skupiny, protože my jsme měli vlastním programu, že budou registrační pokladny pouze na ty oblasti, které se v zásadě překrývají s 1. a 2. fází EET. Jinak daně, já si myslím, že je důležitá nejenom forma, ale především obsah. Takže jestli je progresivní zdanění nebo není, není tak podstatné. Důležitá je celková daňová kvota a to, jaké je celkové zatížení. Děkuji Pavlu Bělobrádkovi, hlásí se Ludvík Zaorálek, ČSSD. Já musím, pro mě to politicky zásadní, zdůraznit panu Fialovi, že skutečně jeho daňová kalkulačka funguje tak, že to snižování daní znamená pár stovek pro toho, co má 11 tisíc a tisíce pro ty, co mají ty platy vysoké. To je opravdu výhodné pro ty bohaté. A vy uděláte to samé, co pan Topolánek, my to známe. Ty díry tam uděláte jsou obrovské. Vy to jsou 150 miliard. A vy pak přijdete za rok a řeknete, nemáme peníze na zdravotnictví, nemáme na penze, musíme to privatizovat. To je pořád dokola to samé. Vy jste nevymysleli nic jiného než tenhle flašinet. Jako vy opravdu nepřinášíte s ničím jiným, než to, co způsobilo, že pravice v této zemi opakovaně přiváděla zemi do krize. Vždycky, když jste vládli, to přece je fakt, tak vždycky pravice to přivedla do krize. Petr Fiala, Občanská demokratická strana a jeho reakce. Fakta. Každému to přidáme díky tomuto opatření 7% čisté mzdy. To je snad pochopitelné. Ale já bych chtěl říct fakta k tomu, co tady řekl pan Stropnický. Tak za vlády v době ekonomické krize se postavilo 2x tolik dálnic, co za vaší vlády. Důchod narostl o 847 korun, za vaší vlády o 837 korun. Podívejte se na investice do vzdělání, podívejte se na investice do dopravy. Podívejte se na investice v oblasti obrany, kterou jste měl na starosti. Tam je pokles z 20% na 10%. Teď to jsou ostudné výsledky Není této pravda, vlády. Pane předsedo. Váš umělecký dojem ze začátku byl možná dobrý, mám na mysli Nechte celou Sobotkovou vládu, ale výsledek vaší vlády je nula. A občané to vidí, protože to vidí na faktech a ne na těch vašich marketingových tricích. Říkal Petr Fiala z Občanské demokratické strany. Slovo má Stropnický Matěj, strana Zelená. Já jsem chtěl říct ještě jednu věc, která tu nezazněla. My chceme také v některých oblastech ušetřit a tím vlastně změnit využití těch daní. Tady je prostě obrovské množství daní, které jdou na dotace velkým podnikatelům. To je prostě zásadní téma. Tady existuje velký subjekt hnutí ANO, které prostě je velkým příjemcem podpory z veřejných rozpočtových zdrojů. A to je prostě zásadní věc. Tak my tyto dotace prostě těmto parazitickým společnostem, které mají majitele, který mají obrovský majetek, 80 miliard korun, ty nepotřebují žádnou podporu Takže z veřejných rozpočtů. No jistě, zrušit tyhle ty dotace. Když se podíváte na stránky dotační paraziti, tak tam mají
najdete, že největšími příjemci, pane redaktore, poslední věta, tam najdete, že největšími příjemci podpory z veřejných rozpočtů jsou Babiš, Kellner, Křetínský. To jsou prostě miliardáři v téhle zemi. Proč mají tyhle lidi brát Safraporte přece ty peníze těm zaměstnancům v tom zdravotnictví, v tom školství a tak dále? To je postavený úplně na hlavu. Matěj Stropnický, Strana zelených. Ne, já se Vojtěch Filip, pane Pokorný. KSČM. Kdo se hlásí? Já jednu maličkost. Prosím vás, jako mě nejvíc mrzí, že se tady lidé chlubí cizím peřím. Jestliže někdo něco dokončil, třeba 3 kilometry dálnic, tak není, to není ten, který ji zahájil. Takže prosím vás, bavme se o tom, kdy co začalo, jestli ty investice, které tady například byly na přelomu tisíciletí, nebyly dokončeny v jiné obdobě, kdy si někdo říkal, ano, já jsem dokončil to 3 kilometrů dálnic. Takhle to není. Ta krize tady byla zaviněna sedmiletým vládnutím pravice ODS a TOP 09, potom s Věcmi veřejnými. A už toho, prosím vás, nechte, když to takhle dál nejde. Je prostě třeba udělat něco pro pozitivní rozvoj České republiky. Říká Vojtěch Filip, KSČM, a 20 vteřin pro Ivana Bartoše. Budu velmi rychlý, tak pro ty po těchto volbách a vůbec, když se něco v republice dělá a ta republika je svobodná, tak to musí přece fungovat tak, že ti lidé vidí, proč je to pro ně dobré a chtějí to. Kdyby nám někdo nařídil mobilní telefony před 10 lety, tak by to asi taky nikdo nechtěl, ale je to super, všichni ho tady máte. A to je stejné EET. Děkuji Ivanu Bartošovi, jedna minuta zbývá do 14. hodiny. Jedna minuta zbývá do otevření volebních místností, začnou volby do Poslanecké sněmovny 2017. Tím končí poslední předvolební debata v České republice před těmito volbami do Poslanecké sněmovny. Jejimiž hosty byli Pavel Bělobrádek z KDU-ČSL, Petr Fiala z Občanské demokratické strany, Miroslav Kalousek z TOP 09, Lubomír Zaorálek ČSSD, Martin Stropnický hnutí ANO, Vojtěch Filip, Komunistická strana Čech a Moravy, děkuji SPD, Tomio Okamura, děkuju, Ivan Bartoš a Piráti, díky. Stan Jan Farský, děkuji, a Zelení Matěj Stropnický. Děkuji, na stranu. Přejeme vám šťastnou ruku při volbách a zveme vás poslechu volebního speciálu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus zítra po 14. hodině. Naschledanou.